Ten následně předá pohár šampionovi v této kategorii. Pan Šašek už běží, zase tak rychle nemusel. Takže na čtvrtém místě z těchto pěti krav se umístila kráva číslo 21. Gratulujeme, děkujeme za předvedení a určitě i tato plemenice si zaslouží váš potlesk. Tak a nyní již dospějeme k oceňovaným místům, takže na třetím místě se umístila plemenice z chovu pana inženýra Nejdla a je to plemenice číslo 15. Gratulujeme! Na druhém místě se umístila retanguská kráva ze společnosti Statek Mitrov, číslo 17. Gratulujeme! Tak a napětí vrcholí, nyní bude vybráno mezi krávou číslo 25 a krávou číslo 19. Tak na prvním místě v této kategorii se umístila kráva číslo 19. Gratulujeme. Tak a napětí u konce. Šampionem v kategorii mladších krav se stává plemenice číslo 25 z chovu společnosti Šumavský Angus Soběsuky. Gratulujeme panu Silovskému a obrovský potlesk, prosím. Tak a nyní Leo McEnroe opět řekne stručné zhodnocení důvodu, proč se rozhodl pro toto umístění. A já se pokusím ve stručnosti to opět přeložit. My first prize winner here is a very young cow with a very good calf at foot. This calf, I remarked that he has lovely muscle on his body, but in the class, I knocked him because of his structure in the back leg. But he has great muscle and great thickness to his body, which will make him a good sire. But I lacked on the leg for me. But still, I think when the breeder puts a ball that will correct this fault on this calf, I think he will have a very good calf. Důvodem, proč se Leo rozhodl, že umístí jako šampiona plemene tuto plemenici, že je to velmi vyrovnaná kráva, která má pod sebou nádherného bíčka, velmi dobře osvaleného, s velmi dobrými charakteristikami z hlediska toho, jak má správný angus vypadat. Again, in second we have a young cow with a very nice calf. She is not older and fit and looking a little bit sweeter because it would help the cow look a little bit better. But again, a very productive with a nice odor. Opět krásný pár krávy se svým teletem. Možná trošku nevýhodou pro tuto krávu bylo to, že její tele bylo na volno. Kdyby bylo blíže, možná u své matky říkala, že by vytvářelo lepší, možná trošku kompaktnější pár, nicméně i tak nádherná plemenice. My third cow is a very productive. She has a nice milky odor on her. She is really in working condition with a sweet little calf born in May. It's a nice little outfit. I think when she is crossed with a bull that is for more thickness, it will be nice. Opět zase nádherná kráva se svým teletem.